Zemřel hudební skladatel Karel Svoboda. Podle policie asi spáchal sebevraždu. On bojoval mezi těmi andělskými silami s těmi pekelnými. Nakonec podlehl těm temným silám. Muselo se tam něco asi zlomit v něm obrovského. Smrti Karla Svobody se budeme věnovat podrobně i v názorech jeho přátel a přineseme i další události. Verdikt sociálních demokratů na Zlínsku. Miloš Melčák zůstává členem strany. Já nechci pokračovat v té praxi 50., 60., 70. a 80. letech. Bitva u iráckého Nadžafu, 200 zabitých a 200 zatčených nebo zraněných povstalců. V Bušanovicích na Prachaticku vyrostla nová solární elektrárna, je největší ve východní Evropě. Je to místo, kde je největší množství viditelného světla na čtvereční metr. Dobrý večer, díváte se na pondělní události, právě začaly. Dobrý večer. Jeden z našich nejlepších hudebních skladatelů, Karel Svoboda, je po smrti. Tragicky zahynul včera v podvečer na zahradě své vily v Jevanech. Policie necelých 12 hodin po nešťastné události oznámila, že zřejmě spáchal sebevraždu. Někteří jeho blízcí teď spekulují o možných zdravotních problémech. Pravou příčinu skladatelovy smrti ale kriminalisté dál hledají. Hudebního skladatele Karla Svobodu zabil výstřel z jeho legálně držené zbraně. Podle policejní verze ji proti sobě obrátil on sám. Detailnější podrobnosti nedělního odpoledne v Jevanech nesmí kriminalisté na přání rodiny poskytovat. Zatím se neví, proč Svoboda sebevraždu spáchal. Jeho přátelé a spolupracovníci mluví o depresích a možných zdravotních problémech. My jsme všichni věděli, že chodí k lékaři. Samozřejmě, co se odehrávalo za ordinace, teda nevíme, ale všichni jsme se shodli na tom, že Karel teda viditelně hubl a smutněl. On bojoval mezi těmi andělskými silami s těmi pekelnými a nakonec podlehl těm temným silám. Karel Svoboda zemřel 2 měsíce po premiéře muzikálu Golem, kterým završil úspěšnou sérii své muzikálové tvorby. Předcházel mu třeba Drákula, Hrabě Monte Cristo a Noc na Karlštejně. Výčet děl skladatelské ikony populární hudby čítá stovky hudebních, filmových a divadelních doprovodů a také hitů české pěvecké scény. Páni a paní, vím, jak se ruší žál. A já ti ruší jen Clady Carnival. To mě přehrál nejdřív veškerý svůj repertoár, všechno, co chystá, všechno, co natočil novýho, takže cesta do Jeván, to jsem si vždycky musela udělat den volno, abych to prostě zvládla a končilo to teda tou nabídkou té písničky. Jo. Cirkus Humberto, létající Čestmír, návštěvníci nebo Včelka Mája, to jsou mimo jiné tituly, za které získal řadu mezinárodních ocenění. Tak on byl velmi citlivý člověk, který na kterého mohly působit různé věci nebo neúspěchy. Svobodovi bylo 68 let, byl podruhé ženatý a měl 3 děti. Syn Jakub se mu narodil v roce 2005 z manželství s Vendulou Svobodovou. Redakce zpravodajství a Zuzana Tvarušková, Česká televize. Prostě má nádhernýho syna a ještě říkal, to je ta síla, to je ten motiv, pro co budu žít. A já ještě doplním, že Česká televize chce památku Karla Svobody uctít dokumentem Roberta Sedláčka z cyklu Gen, který zařadila na dnešní večer. Vysíláme ho v 21 hodin 30 minut na prvním programu.